Hezký den, dámy a pánové, dnes je úterý 18. srpna a od mikrofonu vás za společnost X-Trade Broker zdraví Jaroslav Brichta. Akcie včera znovu v zelených číslech ve většině případů. Vidíte, že v Evropě nám indexy rostly s výjimkou Španělska, Itálie. V Americe taky Dow Jones trošku klesal, každopádně Nasdaq nějaké procento nahoru. Ty americké indexy zůstávají nebo drží si neohroženě ty své zvýšené pozice. Jak jsem tak nějak předpokládal, tak ta sankce byla na hodně podměrných objemech v Americe, nějakou pětinu pod tím, co bylo normálně za posledních 30 obchodních sankcí. V Evropě ty objemy byly v podstatě o více než třetinu nižší, takže nějak moc bych z toho nevyvozoval z těch včerejších případných zisků nebo ztrát. Prostě je málo věcí, které by s tím trendem nějak zásadně pohly a tohle je výsledek. Včera těch fundamentů zase až tak moc nebylo, tak jako bylo těžké najít něco zajímavého. Každopádně jedna věc mě zaujala a to byla skutečnost, že včera byl zveřejněn takzvaný Home Builder Confidence Index ve Spojených státech a ten je na historickém maximu. Když se podíváme na ten ticker, to je USHBM, tady poznal USHB, to by mělo být ono, tak v podstatě jsme na 78 bodech, to je nejvýš za nějakých snad 35 let, kdy se ten index mapuje. V podstatě stejně starý jako já, téměř. A opravdu jsme se dostali na nejvyšší úrovně, což je kombinací dvou faktorů. Jednak těch extrémně nízkých úrokových sazeb, ale taky je to ještě stále trochu pozůstatek té finanční a hypoteční krize z roku 2009-2010, kdy docela dlouhou dobu se v podstatě nestavily nové domy a to způsobilo to, že zásoby domů v Americe docela výrazně klesly. Takže teď je paradoxně jsme v období, nebo my už jsme k ní byli před pandemií, už se o tom mluvilo, každopádně i teď během pandemie, kdy ty sazby ještě klesly, tak jsme v období, kdy se docela daří právě všem těm home builder companies, těm společnostem, které se zaměřují na výstavbu bydlení. A je to jeden z mála sektorů, který zdá se je stále ještě aktivní, přičemž mu paradoxně může docela pomoct ta skutečnost, že se alespoň mluví zatím o tom, že tak, jak s tou pandemií prostě přecházejí lidi na home office a odcházejí z měst, tak že by to samo, že odchází z těch center měst do nějakých těch příměstských oblastí nebo třeba na venkově, já nevím, tak že by to mohlo pomoci právě taky v té výstavbě nových domů. Těžko říct, já na to nemám nějaký názor, samozřejmě, ale pokud by ta pandemie trvala delší dobu, tak to může být trend, který eventuálně jako pomoci může. Přece jenom mluví se o tom, jak ten home office ovlivní do budoucna vůbec strukturu té ekonomiky, a že spousta firm může na ten home office přecházet permanentně. Třeba to bude něco, co bude pomáhat. Takže tohle je taková zajímavost, jeden z těch zajímavějších sektorů momentálně ve Spojených státech. Jinak ke včerejšku v podstatě já toho moc nemám. A o čem se hodně mluvilo, já jsem tady včera nakousil, že Buffett prodal banky a on ještě teda koupil Barrick Gold. Když jsem včera v tom ranním komentáři mluvil o tom, že prodal banky, já jsem věděl, že prodal Barrick Gold, respektive já jsem to tak jako zachytil na Bloombergu, ale když jsem se mluvil o tom prodej banky, já jsem si nebyl jistý, jestli jsem špatně jako nečetl, jo? Protože tady jsem to nechtěl zmiňovat. Takže to není opravdu, protože to není opravdu Buffettův styl. Každopádně, ano, skutečně Berkshire Hathaway zainvestovala do jednoho, no, možná do největšího těžaře zlata na světě. Což je otázkou, jestli to byl Buffett, jo? Jestli třeba ten obchod neudělal někdo z těch jeho lidí, jak se jmenují, Todd Combs a Ted Welcher, to jsou v podstatě dva lidi, kteří s ním už dlouhou dobu nějakým způsobem spolupracují, mají na starosti určitou část portfolia, nevím, jestli 10 miliard dolarů každý nebo něco takového. Takže on to Buffett sám o sobě vůbec klidně nemusel koupit, jo? A já bych se ani nedíval, kdyby to koupil jenom z těch dvou. Každopádně ta skutečnost byla včera v médiích hodně skloňována a možná částečně stála za tím, že zlato se trošku dokázalo zbrkat, i když tohle by byl podle mého názoru hodně slabý fundament pro zlato.
Ale budiš, Buffett má velké jméno, takže klidně by se nic takového obzvlášť na těch nízkých objemech mohlo stát. Takže tohle možná jedna taková ještě zajímavost. No a potom, co taky jako bylo docela zajímavé, tak to byla skutečnost, že Tesla včera, mám pocit, zase udělala nějakých snad 11%, jestli se nepletu. To je dobrý graf, tady to bylo opravdu. A to je ale max, když dáme jeden rok a podíváme se na tu včerejší změnu. Jo, 11%. A přes údajně to mělo souviset s tím, že někdo z analytiků zvýšil svůj target na $1,900 s odkazem na růstový potenciál Tesly v Číně. Tak jestli tohle je opravdu ten fundament, tak jako nevím, no. A 11% na základě nějakého upgradeu ratingu nebo upgradeu výhledu, to mi přijde trošičku moc. Ale budiš, Tesla prostě si žije svým vlastním životem. Každopádně, stejně jak jsem říkal v minulosti, říkám to i teď, prostě já bych tohle nešortoval ani já nevím, z kradených peněz. Prostě ne, tohle není akce na short, přestože ta valuace je hodně crazy. No, prostě dnes už Tesla má market cap, kolik to je? $340 miliard. No, je to dost. Uvidíme, ale já jim držím palce, já mám Musk rád, líbí se mi všechno kolem Tesly, jenom se trošku obávám, že ta cena je docela vysoká, ale víte co, já jsem měl úplně stejný názor na Amazon v minulých letech, takže třeba se jim to podaří, třeba to bude jedna z těch společností, která to dá a ta očekávání prostě naplní. To rozhodně vyloučovat nemůžeme. Tak, co to máme dál? Jinak dnes v Británii mají začít po dlouhé odmlce koronavirem způsobené face-to-face jednání vlastně mezi Británií a Evropskou unii o Brexitu. Zbývá přitom už jenom 7 týdnů do termínu, kdy měly být tato jednání ukončena. Takže tam by měli jako zařadit nějaký asi vyšší rychlostní stupeň. Dále docela zaujala informace o tom, že Evropa zavádí restrikce na noční život. Kvůli koronaviru samozřejmě. Španělsko, Itálie uzavřou kluby, Řecko omezuje otevírací hodiny pro restaurace, takže zase nějaká opatření s koronavirem spojená. Vidíte, že prostě ty věci tady s náma jsou a pravděpodobně ještě dlouho budou. Jsem tak přemýšlel i s tou vakcínou, jo, to je taky, samozřejmě ta vakcína, pokud by se jí podařilo nějakým způsobem schválit a zprocesovat prostě do konce roku. Já nevím, podle mého názoru si je trh až moc jistý tím, že jako většina lidí se bude chtít, si tu vakcínu bude chtít na sobě vyzkoušet. Jo? Já nevím, jestli třeba, když ta vakcína bude, jestli bude povinná, nebo jak to bude vypadat, ale pořád jako by bylo ještě potřeba, aby většina těch lidí tu vakcínu nějakým způsobem si vzala. Takže tohle třeba bylo taky může být docela zajímavá otázka. Uvidíme. Jo? Zatím prostě korona tady s náma je a zdá se, že jenom tak rychle neodejde, takže ty věci prostě budou dál na finanční trhy doléhat. Jinak toho víc nemám ke včerejšku. Makro tam toho moc nebylo. Korporát taky ty věci, co jsem viděl, mě tam to zase až moc nezaujalo, takže pojďme se rovnou podívat na situaci na devizovém trhu. Když mrkneme na eurodolar, včera euro na páru dolarem pokračovalo v takém tom pozvolném růstu až na horní hranu toho konzolidačního kanálu, ve kterém se drží od minulého měsíce. Takže aktuálně už jsme na téměř na 19 dolarech za euro. Libra včera rovněž v konzolidaci pokročovala, tam jako žádné velké růsty nebyly. Tady se držíme. Japonec včera dokázal zpevnit na pádu s americkým dolarem a jak vidíte, tak pokračuje v růstu také dnes ráno, což je docela zajímavé. Bylo tam něco? Já se tam totiž nic nezachytil a ani v kalendáři nic nemáme, tak těžko říct, co stojí za tím dnešním růstem. Ještě se podíváme na futures, jestli třeba nějak výhledy neklesají.
To taky ne, takže tohle je docela zajímavý pohyb nasáno. Na Japonci, Kanaďan po včerejšku o něco málo silnější na pádu s americkým dolarem. Stejné platí také pro Australan a Novozelanďan během včerejška spíše stabilní, bez nějakých větších změn. Každopádně ty své ztráty si zatím udržuje. Zlato, stříbro, to už jsme se bavili, stříbro to taky trošičku včera pomohlo. Evropa, ta se drží na nějakých zvýšených úrovních, pomáhají hlavně ty informace o tom, že zdá se, že ty zásoby ropy ve Spojených státech dál postupně klesají, takže tohle určitě je pozitivní zpráva pro trh s ropou. Pojďme se podívat ještě na krypto, protože tam byl včera docela pěkný spike. Schválně. To bylo 15 hodin a na tom zlatě ten spike taky 15 hodin. Takže já nevím, no, zajímavá korelace mezi drahými kovy a kryptem. Čas od času to tam teďka poslední dobou je, takže možná i tohle trošku zafungovalo. A Nasdaq tam taky postupuje. Nasdaq. Nasdaq nám taky postupně roste. Včera tam byl další docela pěkný spike, jsme nějakých 2,3, což by mohlo pomoci těm akcím společností, které se zabývají právě těžbou zemního plynu, ale taky trošku třeba i toho uhlí, protože to je nějaký říkáme, substitut částečný pro zemní plyn. Tak, toť vše. A pojďme se podívat na vaše dotazy, které jste mi zanechali pod mým včerejším ranním komentářem. Dnes jich tam mám trošku víc, takže rychle na ně. Zdravím pán Jarda. Ohledem toho AML, Aston Martin, akorát dnes mi volali z ETX Capital, že velmi super firma a další keci, nechci lidi opatrní, nebo nějaká masová marketingová reklama začala na tuto firmu. Smrdí mi to nějakým průserem. Jaký máte na to názor? Takhle, je to žádným jako, v vozovkách průserem nesmrdí. V podstatě asi se jenom někdo rozhodl, že ta firma je zajímavá, že se to bude dobře prodávat, tak se to dělá. Schválně, jenom tak jako pro zajímavost, jo. Pokud někdo z vás máte zkušenosti s tím, že mu někdo volal, prostě, zkuste mi to napsat, co to bylo za společnosti do dnešního, nebo do komentáře pod můj dnešní raný komentář. Jenom tak pro zajímavost. To jsme si udělali takový investigativní session prostě tady mezi sebou, jo. Zase, jinak jako pokud někdo volá a říká vám, že má zaručenou investici, tak to už je red flag, jo? To už je něco, na co si dávíte bacha. Jo? Vlastně, takhle to fakt nefunguje. Jo? Kdyby měl někdo zaručenou investici, tak vám určitě volat nebude. Jo? To je, já předpokládám, že vy všichni, co sledujete tady ty moje videa, vám je to snad jasné. Jako, jo? Ale pokud máte nějaké známé nebo něco, dejte jim to vidět, protože to je fakt špatně. Jo? Vlastně, To je špatně. Tak, schválně se zvedám, jestli mi tady napíšete nějaké ty společnosti, kteří to... Třeba zjistíme, kdo to takhle vymyslel, tady tu kampaň. Dobrý den, co si myslíte o společnosti JD? Myslíte si, že při současné ceně po úžasných výsledcích je její cena nebo hodnota podhodnocená nebo v normále při uvážení současné čínské geopolitické situace? Tak JD je jedna z mých tří čínských pozic, která teda docela solidně nabobtnala díky tomu, jak JD vyrostla. Já jsem nakupoval Tencent, Babu a JD někdy koncem roku 2018, když to tam všechno šlo do kytek kvůli té obchodní válce. A za mě především JD a Baba jsou podle mého názoru skvělé společnosti čínské, jo. A které si myslím jako mají potenciál i budoucnost, protože prostě Čína stále ještě není ani zdaleka tak na internetu jak západní země a prostě tenhle ten trend tam bude dál nabírat na intenzitě, hlavně v těch městech, které se označují jako tier 2, tier 3, jsou ty středně velká města, což na evropské poměry jsou stále velké města. A ten produkt je prostě skvělý, to je takový, jako Baba je takový, a JD jsou taky Amazon Číny, s tím, že JD teď momentálně staví naprosto obří logistická centra po celé Číně.
z čehož do budoucna, dle mého názoru, bude jako dost významným způsobem těžit. Oni jsou schopni díky tomu, jak... A myslím, že Čína je hodně specifická v tom, že jak jsou tam ty města velká, tak tam opravdu v podstatě ty společnosti jsou schopni dodávat vám ty balíčky, já nevím, z 90% do jednoho dne a ještě do pár hodin dokonce, jako z nějakých velkých procent. Takže tam to je země, která je stvořená pro online prodej a všechny online věci, kvůli tomu, jak ty města jsou tam velké. Prostě. Takže za mě už začíná být ta společnost trošku asi drahá, ale já ji nechci a nehodlám jako prodávat, protože tohle je jedna z těch společností, které já chci držet v podstatě tak dlouho, jak jen to jde. No. Takže já nějak jako ignoruju ty up and down prostě a i kdyby to spadlo, já nevím, zpátky kvůli nějakým problémům Čína versus USA, tak jako já tohle budu držet přes ty problémy. Jo, uvidíme, jak se jim bude dál dařit. Vlastně tohle je moje sázka na Čínu. Když se podíváme na ty čísla jako taková, tak samozřejmě moc nevydělávají. Jo. Oni v podstatě všechny peníze, které mají k dispozici, tak to investují do dalšího rozvoje. Takže tam asi s nějakými velkými zisky počítat nemůžeme, ale ten předpoklad je samozřejmě takový, že ta ziskovost do budoucna dorazí stejně tak, jako třeba dorazila v Amazonu. No, tak jak se JD bude rozpínat do celé Číny, tak budou prostě předpoklady takový, že budou vznikat nové kanály, jakým způsobem třeba prodávat něco s vyšší maržima a tak dále, reklamy a tak dále, tak dále. Když se podíváme na ty čísla, tak 104 miliard market cap, net income nějakou miliardu, půl miliardy, víte, že tady v těch dalších letech už by to mělo jako výrazně narůstat. Free cash flow víceméně roste podobně. Prostě něco vydělávají, samozřejmě otázkou je, že když budou 2 miliardy v zisku, tak pořád jsme na nějakých 50 price to earnings, což jako je dost, ale zase pro firmu, která roste 20% meziročně, to není zase až tak špatné. Řekl bych, že to není ultra drahé nějak, je to na nějaké dražší možná straně, ale není to nějak ultra drahé. Samozřejmě úplně do toho nezapočítávám ta rizika, pokud prostě i když zase rizika. Víte co? JD víceméně funguje primárně v Číně, jo? Takže USA na ně nemají zase nějaké velké páky. Mají na ně páky tím, že by třeba omezili ten růst v Číně, Čína by třeba byla v recesi, to by nějakým způsobem projevilo, jo? Ale není to, nemá na ně přímo páky jako třeba na Tencent. Nebo když na Tencent taky nemá nějaké úplně extrémní páky, ale větší než třeba na JD. Takže za mě velmi zajímavá společnost, která už teď je trošku dražší, jo, ale pořád zajímavá. No, tam to byly bylo docela solidní v těch posledních měsících. Tak, zdravím, děkuji za komentáře. Chci se zeptat, jak fungují emisní povolenky. A na základě čeho se pohybuje cena emisní? Já vůbec nevím, Vojto. Já vůbec nevím, jak to funguje. A nějak jsem potom nikdy nepátral. No idea. Tomáš, zdravím, co si myslíte o tom, že Buffett koupil kanadskou těžkou společnost Barrick Gold, zaměřující se na těžbu zlata a mědi? Dobrý tah. Tom, jak už jsem říkal, já si nemyslím, že to byl Buffett, protože Buffett s Mangrem prostě to nejsou úplní fanoušci zlata, i když a víte co, když všechno má správnou cenu, jo, takže úplně to nevylučuju. Konec konců Buffett někdy, já nevím, 2000, ještě před finanční krizi, měl docela velkou pozici ve Stříbře, jo, jestli nevíte. A fakt velkou pozici ve Stříbře, čistě ve Stříbře, kterou potom teda prodal s nějakým ziskem, ale prodal to ještě předtím, než tam začalo to brutální rally na Stříbře, takže tam ten timing mu úplně nevyšel, ale vydělal to pěkné jako nějaké peníze. Takže on se tohodle úplně, a to byl jeho trade, a on se tohodle úplně neštítí, takže klidně to by mu odmohl, jo, aby si ty peníze nebyl, ale klidně to on by mohl. A jako, proč ne? Mě dává zlato smysl, když třeba já jsem do zlata šel raději přes ty royalty společnosti, ale chápu, že pro Buffetta je tohle třeba asi moc malá společnost, tedy royalty, že jako třeba něco většího, aby tam trošku zaparkoval nějaký cash, on tam myslím poslal 600 milionů dolarů. Takže proč ne? No, já úplně nepreferuju těžaře a já se spíše, když už teda jsem v tom platil, tak se zaměřuju na ty royalties, ale
Sázka na zlato prostě, no, jako mě sázka na zlato dává smysl, jo, já jsem v něm taky, jak jsem tam to trošku šel, a i když spíš to beru jako nějakou ochranu před inflací a před tím, že mám hodně jako cashe, no, v podstatě veškerý cash v dolarech, takže nějaká ochrana toho cashe, no, a pro mě to není nějak jako pozice, která by měla těžce nějak vydělávat, ale rozumím tomu, že část toho cashe prostě od těchto aktiv někdo zaparkuje, tam to dělám. Tak. Dobrý den, vidíte v současnosti společnost Tencent. Při současné valuaci nemám v ní žádnou pozici a momentální cena mi přijde zajímavá, díky za reakci. Tak Tencent je nejmenší z těch mých tří čínských akcí. To je jediná, do které jsem od roku 2018 nepřidával. Sehy. Mně přijde Tencent strašně nepřehledný, co se týče toho biznesu. Jo. Oni prostě jsou úplně všude. Oni mají všude podíly, oni všechno nakupují, oni všechny ty startupy v Číně prostě pohlcují. A trošku se obávám, že s těmi penízi třeba nehospodaří úplně tak, jak bych si jako představoval, ale těžko říct. Jo, samozřejmě, jako já to úplně tak nevidím. Ale připadá mi, že prostě jsou, že jsou úplně všude a že kupují úplně všechno. Co se valuace týká, to je společnost, která na rozdíl od JD teda jako nemá absolutně problém s tím, že by vydělával nějaké peníze. Víte, že ti jsou docela v solidním zisku, taky ta valuace je tam ale vyšší. Nějakých 13 miliard dolarů, 17 miliard, 22 miliard dolarů jsou odhady do těch nadcházejících let. Tržby, taky velmi jako solidní růst. Samozřejmě ta společnost dává vlastní WeChat, což je naprosto fenomenální aplikace v Číně, která je používána úplně na všechno. Takže tohle byl důvod, hlavně WeChat byl důvod, proč jsem tu společnost nakupoval. A když se mrkneme na ty multiples aktuální, tak na kolika jsme? Na 40. Jo, což asi to není nějak jako extra moc, vzhledem tomu, že ta společnost roste prostě tak, jak roste. Jo, tady ta politická rizika jsou asi trošku větší než u Babi nebo JD. Teď konec konců vidíte, že Trump zakazuje WeChat, což jako zase není úplně nějaký velký problém, protože v Americe to zase jako moc používáno není, ale teďka vidíme ty boje mezi, prostě, jo, mezi Applem a některými dalšími společnostmi, viz Epic Games a tak, kde mají taky podíl Číňani. Jo, teda Tencent. Jo, je tady trošku asi zametanější než v případě toho JD, která v podstatě nikoho jako Americe moc nezajímá. Ale jo, je to taky, říkám, jedna z těch tří pak jako velkých společností, která bude těžit pravděpodobně z dalšího růstu Číny. Jedna z mála, do kterých já jsem byl ochotný jít s nějakou solidní dávkou důvěry, že prostě tam je všechno tak nějak jako určitě v pořádku a to tak nějak jako funguje. Takže valuace za mě není nějak jako velmi nízká, ale stále bych asi ještě neřekl, že je nějak jako extrémně vysoká vzhledem tomu růstu a tomu potenciálu na další růst tržeb, růst zisku, prostě který tyhle ty společnosti prostě mají podle mého názoru. Takže asi tolik k Tencentu. Dobrý den, jsem si vědom faktu, že vy osobně nejste příliš fanouškem krátkodobých spekulací, avšak vzhledem k výsledkům turecké liry. Doporučil byste mi short pozici USD/TRY? Vývoj mi připadá více než příznivý. Mám na mysli ohledně spekulace, ne ohledně turecké ekonomiky. Předem děkuji za odpověď. S přáním pěkného dne, Viktor. Tak Viktore, nedávám investiční doporučení, ale co se týče turecké liry, respektive USD/TRY, tak to je pro mě typ měny jako Tesla, jo? To znamená, já osobně, kdybych musel, já bych za žádnou okolnost, za žádných okolností tuhle tu měnu nešortoval. Jo? To je stejné jako pozice jako na Tesla, tam bych taky žádné šorty nedělal. Jo, prostě
tam v té zemi to není úplně v pořádku ekonomicky. Erdogan je úplně mimo, co se týče nějaké jeho prostě politiky fiskální, monetární. Jo, já jsem tady říkal dřív, on prostě si pořád myslí, že by měla centrální banka snižovat sazby, aby prostě snížila inflace, takové nesmysly. Takže samozřejmě, že tam může být nějaký návrat zpátky, může se to trošku propadnout, teďka lira může trošku posilit v momentě, kdy lira se oslabila. Samozřejmě, že tady v tom roce 2018, kdo to tady shortoval, kdo na to vydělal, že se lira vrátila zpátky, ale my už jsme zpět nad těmi úrovněmi, kde jsme byli v roce 2018 a ten trend podle mého názoru bude pokračovat. Takže já nejsem úplně fanda jako turecké liry a myslím si, to je jedna z potenciálně nejslabších měn jako dlouhodobě. Takže proto bych, když už bych radši vždycky šel s trendem, než proti trendu tady v tomto případě. Jo? Můžete to trefit, může vám to být ten short, samozřejmě, že může, ale proti tomuhle tomu trendu já osobně bych nešel nikdy. Ale to je jenom můj osobní názor, není to investiční doporučení v žádném případě, nemám žádnou pozici na turecké liře, jsem jenom divák. Buffett prodal banky, jako byl podíl ve zlatém fondu, i když byl proti zlatu, není se divit, když dolar umírá. Já si nemyslím, že si Buffett myslí, že dolar umírá. Dobré ráno, Jardo, chtěl jsem se zeptat, zda máte nějaké skutečnosti s OTC Stocks. Mělo být o mimoburzovní akci, já právě nevím, jak to funguje, ale guru jako vy určitě bude vidět. No, děkuji za kompliment, ale já rozhodně nejsem guru, já se snažím jenom přežít stejně jako vy. Co se týče OTC Stocks, jako nějaké velké zkušenosti s tím nemám, právě třeba ta Tencent akcie, kterou vlastním, to je asi jediná OTC, kterou mám. A jinak OTC jsou akcie společností, které jsou většinou menší, většinou společnosti, které se snaží nějakým způsobem vyhnout poplatkům spojeným s listováním, nebo třeba regulatorně nesplňují úplně všechno účetně, tak jak akcie, které jsou firmy, které již akcie jsou prováděny na burzách. Takže ten cen je tady třeba trošku výjimka, co se té velikosti týká, ale jinak, jako, nevím, no, ve mně vždycky tak ty OTC akcie budí trošku podezření, jo, proč nechcete být zalistováni na té burze. Jo, takže já tam nevlastním s výjimkou teda toho Tencentu a přitom se já přesně dodnes nevím, proč je Tencent OTC. Jo. To je určitě firma, která jako nemá problém zaplatit všechny ty věci. A taky to je trošku jako důvod, proč jsem trošku zpátky, jo, co se toho Tencentu týká. Jo, že jako úplně nevím, jestli tam všechno... Jo, ne, no, nevím, ta pozice není tak velká jako u té Alibaby nebo JD a nebudu ji navyšovat. Jo. U Alibaby a JD, pokud by tam nějaký razný ta cena klesla, tam jako by bylo ochoten. U Tencentu jsem spokojený s tou velikostí a co tady tam pár otázek, včetně toho, proč jste u TC akcie, které tak jako mám zadu v hlavě někde a vím o nich. Ale jinak jako OTC akcie je prostě, že obchodovaný over the counter, to znamená, nejsou na burze, jo, jsou obchodovány v podstatě pořád mezi bankami a většinou teda malé firmy, možná trošku shady firmy, které se chtějí vyhnout těm poplatkům za listování nebo úplně nesplňují všechno tak, jak mají. Takže trošku to berte v potaz, pokud nějakou OTC akci vlastníte a opatrně s tím, jo, jakože můžou tam být nějaké schémy, třeba nevím, těžko říct. Jan Skladan tady má dotaz. Dobrý den, mám 2/3 hotovosti a 1/3 v akcích. V podstatě omylem mám hotovost v dolarech. Nevím, jak se zachovat, když dolar stále oslabuje. Napadlo mě směnit na švýcarský frank. Je to pitomost nebo ne? Díky za odpověď. Jane, já jsem úplně na stejné lodi, jako jste vy, jo, takže podle mě to pitomost není. Jo. Samozřejmě, že prostě můžete chytnout ten trend, kdy bude dolar oslabovat. On pravděpodobně ještě trochu oslabovat bude, ale já se nesnažím spekulovat na to, jak dlouho, jak moc, kdy skončí, prostě já to nevím. Jo. Takže já jsem se tak nějak smířen. Co jsem udělal já, bylo to, že jsem nakoupil trošku právě těch zlatých věcí, které, když bude dolar slábnout, tak za to bude růst, pravděpodobně. Takže to by mě trošičku eventuálně mohlo ochránit nějakou tu kupní sílu. No a to je tak asi všechno, co s tím dělám. Počítám s tím, že dlouhodobě dolar se to tak nějak jako, jo, chvilku bude slábnout, chvilku bude posilovat. Ve finále ten dopad nebude až tak velký na to portfolio. Prostě jsme v nějaké fázi, kdy třeba dolar slábne za rok, za dva, za tři budeme ve fázi, kdy se bude posilovat. Dolar určitě je dlouhodobě stále jedna z těch silnějších měn podle mého názoru, takže tam asi nějak jako scénář a vys turecká lira zatím tam nehrozí, takže
já se toho zase až tak moc nebojím té pozice a jsem s ním docela komfortní. Konec konců žiju v korunách, investuju v dolarech a koruna a dolar jdou proti sobě často, tak jak koruna, tak jak dolar s eurem, takže jako nějak se nehedžuju. Dobré ráno, Jarno, mohl byste se prosím podívat na VF Corporation, vlastní Vans, North Face a další. Akcie se zatím ještě nevzpamatovala z korony. Když byl tento sektor zasažen, tak se mi zdá relativně bezpečný a oživení pravděpodobně přijde. Už mi také docházejí trička. OK, tak díky, že jste řekl, že vám docházejí trička. Já jsem nevěděl, co je Vans a North Face. Takže tak. Moc dík, Radovan. Já neznám tady ty značky, to musíte mi vždycky napsat, jo? VFC. Mě napadá, je nějaká akcie VFC? Je. West Fraser Timber. OK, to bylo tak jako dětinské. VFC. Počkej, je to ono, bylo to. BF Corp, jo, to jste říkal, že jo. Tak výrobce triček. Sektor, který asi je zasažený kvůli tomu, že předpokládám, jsou zavřeny všechny ty obchodní řetězce, což ale ve finále by nemusel být zase tak velký problém, protože spoustě lidí tak jako vám docházejí trička a tady ta poptávka zase se nějak jako může vrátit ve větší míře než normální díky tomu. Hlavně na to, že funguje online prodej, takže jako tyto ty firmy. To je docela, to mi přijde, když o tom tak přemýšlím, jako zajímavý sektor, který zasáhl koronavirus, ale ve finále na něj zase tak velký dopad mít nemusí. I když těžko říct, jak to přesně funguje s těmi obchody, jestli třeba oni mají ty obchody v těch řetězcích, že jo, mají tam nějaké zaměstnance, tak jako asi jo, asi to nějaký dopad má samozřejmě, ale není to pro ně třeba tak likvidační jako pro ty provozovatele těch obchodních center jako takových samozřejmě. Jo. Takže když se podíváme na ta čísla, řekněme, že nějakou miliardu vydělávají, teď to bude trochu méně asi, market cap 24 miliard, není to tak levné, ale 24 miliard, miliardu máte 24 násobek price to earnings. Při těch nižších tržbách to je samozřejmě víc. Zajímavé, že se to nespo... To muselo být hodně drahé, když to bylo na té stovce. A proč to bylo tak drahé? Mají nějaký jako rychlejší tempo růstu, takže je pro něco? Nemají. To je zajímavé. Zajímavé, že v těch minulých kvartálech, přestože ta firma, jako že by nějak rostly tržby, to se rozhodně říct nedá, tak ta valuace, v podstatě oni vydělávali. Vteřinku. Oni vydělávali miliardu při 34 miliardách, to je fakt hodně. Nevím proč, ale nevím, jo, jestli si tahle firma zaslouží tak vysokou valuaci, jestli teda prodávají jenom trička, nevím, co všechno dělají, ale ten biznis jako úplně roste. Tohle byla hodně drahá společnost, podle mého názoru, jenom na takový první pohled. Připomínám, já o ní moc nevím, v podstatě nic, jo. Takže možná tam byl nějaký důvod, proč byla tak drahá. Třeba se tam očekávalo, že za pár let tam budou nějaké jako výrazně růst, že něco takového, já nevím. Ale pokud by nic takového tam nebylo a pokud by se očekávalo, že ty tržby budou jít dále kolem 10, 11 miliard, ten zisk nějaká miliarda, miliarda, tam 200 tisíc takového, tak za tohoto předpokladu z nějakého důvodu prostě mi to, teda za tohoto předpokladu mi to přijde drahé. Pravděpodobně to bylo z nějakého důvodu, o kterém já třeba nic nevím, no, ale vímte si, že Facebook nemá takhle vysoké price to earnings, nebo neměl, jak měl, jak za to společnost, takže zajímavé. Těžko cokoliv o tom říct, jo, ta valuace mi přijde trošku moc, ale možná k tomu je nějaký dobrý důvod, o kterém prostě já nám teďka nevím z těch čísel. Dobrý den, Jardo, jak hodnotíte krok Buffetta s prodejem JP Morgan Goldmanu? JP mám také v portfoliu, aktuálně se ziskem 35%. Jaký vidíte vývoj bankovnictví v USA při taktických úrokových sazbách a pravděpodobně i nízkých maržích? Děkuji, David. No, to bylo, Davide, jedno z témat, které jsme řešili právě s Tomášem Brankou na tom povídání o Tezihon, právě při kupování nějaké akcie bank. Já jsem spíš
prodával banky, ale taky tam ještě něco mám. Mám tam jenom JP a Goldmany, což mi přijdou dvě. Ta JP podle mě je nejlepší americká banka, Goldmany jsou nejlepší investiční banka na světě. A i dlouhosá teda. Takže proto je vlastním, víte co, ty banky jsou levné, jo? Nebo nejsou nějak jako extra drahé, s tím, že samozřejmě růst tržeb zisku do budoucna pravděpodobně bude hodně pozvolný. Možná ty zisky tržby budou trošku klesat kvůli tomu právě, jak jsou nízké úrokové sazby. Takže na jednu stranu máte docela dobrou value za ty své peníze, na druhou stranu máte výhled, který není úplně dobrý pro bankovní sektor. A pravděpodobně velmi dlouhodobě nebude dobrý, protože prostě ten dluh je extrémně vysoký ve firmách, domácnosti, tam nějak jako už moc zadlužovat se víc nejde. A bankám se dařilo v minulosti hlavně, protože se všichni zadlužovali. Takže tady vám něco odpadá. Na druhou stranu banky stále vydělávají spoustu peněz na vedení těch účtů, na takových těch standardních věcech, jo, úpisy, nějaký prodej, nějaký dluhopisů a tak dále. To stále pojede prostě. Takže oni budou pořád vydělávat peníze, jenom prostě nebudou vydělávat třeba tak moc a ten růst tam nebude tak velký. Takže musíte si odpovědět sám na to, jestli chcete držet relativně levnou akci, která ale nemá zase až tak velký růstový potenciál. Jo. Já je pořád mám. Jo. Já jsem úplně prodal s Fargo už nějaký měsíc zpátky, ale JP Morgan jsem si nechal. A když se podíváme na ty multiples, tak 13, to není moc, jo, na takhle velkou společnost, která prostě generuje pořád tuny cash, víte si, že 23 miliard prostě dolarů net income. A teď to bude trošku nižší, 17, pokud se vrátí zpátky na nějakých 26. Proč ne? Jo, proč ne? Já to v tom portfoliu mám. A taky jsem to měl, taky jsem nepřikupoval ty banky z toho důvodu, že jsem si byl vědom toho, že mám Berkshire a Berkshire má docela nakoupené. Teď to Berkshire všechno prodala. Takže možná bych tam něco málo... Já jsem s tou pozicí v pohodě. Já od ní nečekám nějak moc, ale jsem s ní v pohodě, protože je to prostě value pozice. Ale upřímně myslím si, že dlouhodobě, třeba v horizontu 10 let, budou banky podstřelovat index. Jo. Ale úplně silně přesvědčen o tom nejsem. Takže asi tak, no. Já je pořád mám. Goldman, JP Morgan, já se s nima v pohodě, s těma pozicema. Moc od nich nečekám, tak třeba mě překvapí. Zdravím, Jardo, prosím, můžete povědat něco o rozložení svého portfolia? Přibližně vím, do čeho investujete, ale zajímá mě, do kolika společností investujete svůj kapitál, například 29 společností Index Forex Commodity a zůstatek cashu je 18 celkového kapitálu, či investujete rovnakou částku do každé společnosti nebo někam víc, někam méně? Jo, víte co, moje portfolio, já nemám žádné forexové pozice, výjimkou toho je ten cash teda, ale to není prostě forexová pozice, to je cash na účtě. Z komodit, no, takhle, já mám, vlastně jsem se na to nedávno díval, asi nějakých 28, 30 akcí, mám pocit, plus minus nějaká akcí, mám nějakých 30 akcí, z toho 5 akcí je 50% mojeho portfolia a posledních 25% mého portfolia tvoří se nějakých 20 akcí. Jo, takže já to mám hodně a z těch 5 akcí to je všechno Tech a Berkshire. Jo. Berkshire momentálně největší, pak tam je Facebook, Google, Facebook, Google, Amazon, to JD hodně nabopnalo, já tady mám před sebou. Jo. No, takže to jsou ty největší a z těch malých to tady zmiňuji, prostě často nějaké ty pozice, to tak nějak vlastníte. Jinak, co se týče nákupů, tak nemám vždycky, že bych kupoval stejnou pozici. Prostě vždycky to je podle toho, co to je za firmu a jaká je cena. Jo. Nekupuju stejné částky, prostě vždycky to řeším podle toho, jak v jaké kondici momentálně to portfolio je, kolik mám cash, kolik mám akcí, co je to za firmu, kde je cena, jo, nemám problém koupit velkou pozici najednou, pokud je správná cena a jako všechno v tom je jako
portfolio nějakým způsobem funguje. Největší nákupy jsem dělal prostě během těch výprodejů a tam jsem jako docela dost toho cashoval do těch akcí. Jinak 75% asi equity a 25% cash, nějak tak mi to vychází teďka. Takže pořád toho cash ještě mám docela dost. A čekám na nějaké příležitosti, když se něco objeví, tak nemám problém prostě. Já jsem vždycky strašně komfortní s tím, když mám nějaký cash na ruce. No, já chci mít nějaký cash na ruce, protože vždycky se něco zajímavého třeba objeví. Ta příležitost se může být jednou za rok. Dvakrát za rok. No. Třeba potom, co jsem teďka nakupoval díky té koroně, tak třeba další rok už nebudu muset kupovat vůbec nic a třeba nic kupovat nebudu. Nebo budu jenom velmi malé pozice, jako nějak jako měnit nebo něco dělat. Takže já jsem úplně v pohodě s tím, že udělám jednu nebo dvě příležitosti za rok. Jo. V podstatě celá ta koruna, když jsem nakupoval spoustu akcí, to beru jako jednu příležitost. Prostě, jo. To byla velký výplach všude a všechno začalo být jako relativně levné. Takže. A další příležitosti se objeví, těžko říct, absolutně nevím, ale já jsem připraven. Prostě, takže tak snad se vám trošku odpověděl. Se ještě podívám. Do kolika společností investujete svůj kapitál? Jo. Zůstatek cashflows, no, okay, jsem taky říkal. Rovnakou částku, no, to nedělám, každé spoustu mě nějaká víc, nějaká víc, nějaká méně, přesně tak. Takže přesně se dokoupíte, chápu, ale zajímá mě prvotní nákup. Já mám často takhle. Prvotní nákup může být, když objevím nějakou společnost, kterou jsem dřív neznal, která mě jako hodně zaujme a je správná cena. To už se nějakou dobu nestalo, ale když se to stát může, když mě něco trkne. Potom prvotní nákup může být u společností, které mám v hledáčku. Jo, já mám 30 akcí portfolií, ale nějakých třeba můžu mít 80 na watchlistu, o kterých tak jako něco vím, někdy mě zaujali, ale prostě jsem nebyla v pohodě. Každý den sleduju ten watchlist a vidím, že třeba, jak se vyvíjí, když jsem vždycky seděl na největší, nejmenší pohybnaté, a vidím, že třeba nějaká akcie se propadla třeba 15% z těch, co sleduju, takže pak mrknu se na to, proč, jestli tam byl nějaký earnings, nebo co se tam stalo, vyhodnotím tu situaci a pak se třeba rozhodu. Jo. Hodně prvotní nákupů bylo během právě té koronakrize, kdy spousta těch akcí, které jsem měl na watchlistu, ale které prostě byly drahé v těch minulých letech, tak začaly být docela levné. Vys třeba Waste Management. Dlouho mi utíkal Waste Management, prostě, protože se mi zdál drahý, přišla korona, jo, dostalo se to někam na těch 90 nebo kolik, tam jsem si řekl, jo, tady to je fajn prostě, takže nebo po těch 100 jsem dělal první pozici, pak ještě něco na těch 90 nebo kde to bylo. Takže takhle to většinou bývá, jo, že mám nějaké akce na watchlistu a často ten první nákup je v momentě, kdy třeba ten trh celý jako kolabuje a ta akce se dostává v nějaké fáze, kdy mi přijde už docela zajímavá. Tak dobré, já vás tam docela často říkáte o tom, že máte v té či oné společnosti koupený menší podíl, vím, že neříkáte velikosti svých pozic, ale jen ze zvědavosti, co je pro vás menší podíl, je to třeba 20 000, 100 000 a více, já jen, kdybych si chtěl koupit čistě spekulativní akci, tak jak malý podíl do ní investovat, díky za jakoukoliv odpověď. To se nedá říct, jo. Co je, může být malý podíl pro mě, může být velký podíl pro někoho jiného, co může být velký podíl pro mě, může být malý podíl pro někoho jiného, to se nedá říct, jo. Pro mě je malý podíl, já nevím, něco do 2% toho celkového portfolia. Spíš 1,5%. No, takže pokud máte nějakou částku, třeba milion, tak prostě 10 tisíc, jo, si představte 15, 20, malý podíl. Jo. Takže já se na to osobně dívám tak, že se vždycky dívám ve vztahu k tomu svému portfoliu. Jo. 1,5% je něco, co si řeknu jako OK, prostě tam to je relativně malá částka. Jo. Do těch 2%, jo, bych řekl, že to jsou malé podíly. Toť vše, dámy a pánové. Takže děkuji za vaši pozornost a samozřejmě pište pod můj dnešní ranní komentář a já se na vaše otázky se podívám zítra ráno. Takže hezký den, mějte se a zítra naslyšenou.